Pardubickém kraji budou po 10 letech jezdit 2 železniční dopravci. Cestující tak budou moci nastoupit do vlaků Leo Expressu a Českých drah. My jsme původně předpokládali, že na území kraje by byl dopravce jeden, tedy národní dopravce České dráhy. Nakonec jsme se rozhodli otevřít jednání i s dalším. Musím říci, že i České dráhy velmi briskně reagovaly na druhou nabídku. Na trati mezi Ústím nad Orlicí, Letohradem a Králíky se mohou cestující těšit na vlaky Leo Express. Novinkou také budou přímá spojení z Lichkova a Letohradu až do Prahy. Samozřejmostí bude například bezbariérovost vlaků. Chceme čerpat z té naše zkušenosti z dálkové dopravy, takže určitě tam bude Wi-Fi, budou tam zásuvky, bude tam především ten prozákaznický přístup, který znáte již z naší dálkové dopravy. Standard, na který jsou cestující u Českých drah zvyklí, se nesníží. Naopak je v plánu ho zvýšit a nabídnout větší komfort a pohodlí. Ať už se to týká veškerých služeb odbavení, ČD Lounge, ČD Bike, tak jak jsou zase naši zákazníci zvyklí, tak v tuhle chvíli nic neomezujeme a všechno zůstává minimálně na standardu dnešním. Samozřejmě s tím, že chceme do budoucna všechny tyhle služby nadále zlepšovat, zejména v otázce toho odbavení. České dráhy mají v plánu zmodernizovat i svůj stávající starší vozový park. Postupně se tedy chtějí vyrovnat i supermoderním vlakům Leo Expressu. Gabriela Mlinka, televize B1.